abyste věděli, tak tady ta holka, vidíte, jak říkají zdraví. A pak ve mě kazí. Já? Ty mě kazíš. Nekazím tě vůbec. Kazíš mě, podívej se. Jsem potřeba. Kde jo? No to napište. No? Ty to chci dotek. Ne. Páči. Tak to bylo špatný, hej. To jsem ještě jako já, jo? No, moc si nepříkladu, jo. Je to proti němu, protože... Ale má celkem dobrou prděl. No. Maskovanou. No. Ale to Že MC chyba. Čau. Natočíme ho, aby měl radost. To byl přímo sexy. To bylo jako vážně sexy. Začalo to tak a prostě úplně tak. To bylo. Naše éra nekončí. Ale teprve začíná. Jo, kámo, MC Ali a MC Zuzet. Nepochopí. Naše éra teprve začala. A tak ještě kámo. Jo, já se nezbavíš, určitě kámo. Určitě. Prejte mi nějak přikámováno. No kámo, MC kámo, takže je tam přikámováno. Takže se líbí. A jo, to třeba kámo. Jo, kámo. Dík, že? Zarepujeme. Na přání, jo. Tak pro celý spíčenej bruntál, jo? Kurevský pičo. Jo, kámo. Ale abyste věděli, tak mi pro vás leží minový track, abyste si se měli čemu. Jo, že? Však až budeme se spolu, tak můžeme co? Však tady bydlíš, vole. Jo, no. To bude psát do toho do piče. Jo, budeme trapky, tak jsem natáčet, co ne? A napsat, do natáčet. Je to ne? A to bylo zkrachovat ti ten mobil. Jo, už je bude ruka. Začalo je to. to. Dal by si, že? Hej, úplně až někdo uviděl, by mi avce, úplně, kurva, jak by si zapálil? Že? A opět ty statusují na Facebooku, ty něco zapálit. Nemáte do cíle. My jako nekouříme, jo, my tak jako zvláštní příležitosti. Abyste věděli, tak tohle to není cigareta, jo. To je žvíkačka. To je žvíkačka, která hoří, jo. A vlastně každým potáhnutím vlastně vitamíny, to jsou vitamíny, abyste si nemysleli, že ta cigareta je škodlivá. To je jenom petu, ona nekouří. Jenom říkám pervitín a to nemá peníze, víte, takže ona nemůže kouřit. Já jsem totiž sladká, ale to nemělo vůbec k nám chodí na oběd, víš co, více, a ty se nažrala, by mi podala, vole, jinak sociálka. Jo, no, a oblečení půjčuje, protože jako, já jí myslím strašně ráda, já jí miluji za tohle, protože já jí vložky dávám, kdyby měla nahodit tyto. A já jí dávám se tampony, protože jí schopná si koupit tampony, hodit teče na náměstí. Ty vole, a teču, já teču. Dobrý, a vole. já jsem jí na tampon. Tak třeba tašku si blout tamponu. Já jsem vybavená, víš. Já se dostala, já ti dám tampon zpět. A rámku, víš jak, vytáhnu to, vytasím to, dám ti tampon. Dala jsi ho doma? Jo. Jo? Myslela jsi na mě? To je A fajn. jak přitom to tohle na tebe? Jo. No, toho. Já to všechno vím. Já jsem lepší bajkla, Počkej, jo. Tam v tom vajglu je nejvíc vitamínů, abyste věděli. Tak? Ten svoje mi nemáme na cigarety, jak mi kouříme bajkly. No právě, no. Takže jsme ho tady našli, tady na zemi, abyste věděli. Takže právě. To si jointa? Jo, tak si že Dáme si úplně jointa. Dej mi práska, vole, dej mi práska. Pičo to, ty vole. To je úplně žížu. Tohle, to je vatroš. Nabij další sklo. Nabiju další sklo. Počkej. Kej traktor. Nabiju. To hoří! Au! Já jsem chtěla křič do nohy, ale jak pojď. Dáme si jointa, počkej. To už se říká maxi joint. Já už to vlastně. Helejte, tady máme obyvatele staršího, takže trošku jako bacha, jo. Tomu se říkají starší obyvatele Bruntálu.
dám posádka, taky si dám. No. Já to jsem bez kouřená, hej. Ty pičo! Co to je? Sila, To to je je sila, To je vole. značka Synergen, vole. Pičo, zapálím ti, chceš? Pičo, to... Jde to chytlo. To je sexy. Hele, Vyhodíme? to je totálně zkouřené. Jo, to je. Takže my se s vámi loučíme. Takže čau, peace, Čau, kámo, peace, jo, kámo, jo, baby, aha, aha, konec.